vás tak jdete jako opona, teď zajela opona, představte si, že jste v takhle, zajela opona. Přichází naše herečky. Ani. Vyhlasitější. Haló, haló. Čekové a Fiony na scénu. You're supposed to stay after. Y-M-C-A. You're supposed to stay after.
Thank you.
nás dvakrát nevyvolávala, my jsme to nestrašovali. Já teďka vám přijdu, vy se představíte, ukážete se, kdo to je, jak jsme všichni věděli, kdo nám je tak krásně cvičil. Takže dneska se to učím s Agátkou Maráškovou. Agátko, ukaž se nám všem, představ se, výborně. Ha ha ha!
sadím, sadím. A od kamička taky postřílím, nepostřílím. Co mě má, když to můžeme, nevím. Co mě má, taky postřílím, nepostřílím. Takže ještě teda jednou, protože jedinej teď. No, přijde, jeden, rychle. Ať můžeme střelat.